Dámy a pánové, já si dám jeho další díl hru GTA Vice City a předtím, než začneme tenhle díl, tak bych chtěl zmínit jednu věc. Jeden z lidí mi napsal pod koment vlastně odkaz na češtinu, to znamená, že budu dneska večer zkoušet stavovat češtinu, to znamená, tenhle díl bude ještě v angličtině. Tři díly asi vidíte ještě v angličtině, když budu počítat tam ty, co jsem natočil. A děkuji za podporu u třetího dílu GTA Vice City, za ty lajky, za komenty superové. Pozitivní, opravdu děkuju za to. Já říkám, mě ani nevadí, že mi narostl odběratel, že nemám 1000 odběratelů, to ani nehrotím vůbec, protože já hlavně chci, aby to lidi sledovali a odběratele, to je pro mě bonus, ale samozřejmě budu rád za ty odběry. Proto říkám, že i odběr nezapomeňte dát, protože budu rád za ten odběr, ale určitě hlavně sledujte ty videa, to je můj hlavní základ, to hlavně já chci, abyste sledovali ty videa a to je všechno, co tak jako chci natáčet pro vás vtipné videa, budu snažit natáčet to vtipným stylem, jo. Takže prostě, tak bych to asi nějak zhodnotil. A hele, my se vrhneme na to Diaze, nebo hej, tam máme ještě ty Haitiany, ale jdeme udělat toho Diaze, on ten Diaz nebyl těžký. No jasně, uděláme Diaze. Diaz je hlavní cíl. A pak půjdeme na ty Haitiany, což by mohlo být taky v klidu úkol. Doufejme, nevím, jako Haitiany jsem vůbec nedělal. Jako mise, takže vůbec nevím, co tam bude, vůbec nebudu tušit. Jsem někam narazil, do sloupu. Nebo do stromu? Hele, asi do stromu kam, ale... To nevím, sorry babi, nechtěl jsem. Chtěl jsem říct, že jsem nechtěl zase tak málo, chtěl jsem víc. Ale... Tak asi. Ale půjdeme... Já jedu za těma Haitianama, to já nechci. Já hlavně nemám zbraně, takže Haitiany můžu prcat, že jo, protože nemám vůbec zbraně. To znamená, že jdeme dělat toho Diaze, protože já fakt nemám prachy. Mám málo prachu a potřebuji fakt nějaký už prachy jako hrom. Mám koupit nějaký ty gany. No, policajt, pozor. Kdyby nás mohl chytat, jsme ho tam vole srazili. Tady zase policajti, ty jsou je policajti, to je hruza. Uni. Ale ukázku jsme viděli. Když to přeskočím. Jedna jsme to vyfailovali, ty myslí, ale... Co je? Já jsem se udělal. Chápete to? Já ne. Viděli ukázku. Tam bude ten Lance Vance. Go to the fastest boat and the jetty. Nevím, co znamená jetty. Ale prostě máme nejrychlejší loď. Momentálně. Jdeme na to. Jsme viděli ukázku a jedeme. Hele, musím hlavně teďka jít rychle. Já jsem předtím je následoval, což byla moje chyba. Musím teďka opravdu makat. A mě nesmí chcípnout Lance, to je první zásadní problém, co se nám minule stal. Lance chcípnu, takže ujedu těm šmejdům, to je základ. Jo, se mi povedlo. Ale teď by to chtělo takticky nikde tady to neposrat. Znamená, projet to tady, dobře. Dobrý, dobroš. Jsem tu. A co teďka? Watch yourself, they're coming from all over. Got it. Head for Diaz as fast as you can. Eat it. Sleep with the fish. To je dobrá mise, také mise mám rád. Ty ale Lenci, jeď normálně. Dobré. Hele, policajti to po mně, ale to je úplně vedlejší, to je úplně vedlejší. Dobré.
Hele, života máme, dobrý, máme dost života, a ten muž, on za náma neletí. Hej, ale Lenci, vole, jeď normálně. Dojel, he, dojel frajer. A už jsme tady. Jsme tady. Úplně jednoduchá mise. Bez problémů. A to je všechno? Tohle jsme minule měli zvládnout. Lance Vance Dance. 10 litrů. Ty prachy, co mi chyběly, tak je rázem mám, to je super. Mám nějaký outfit. Diaz jako pás, jo, Diaz jako mě má v piči nebo co, že to není mise. Ale tak jdeme dělat ty hajťany. Nebo ten telefon by to chtěl vyřešit, jo, a telefon by taky chtěl poladit. Kam jsem to, ježiš, kam to jdu zás? Ježiš, já jsem debil, já jsem fakt debil. Debil. No, dobrý. Dobrý. A tady je bludiště, tady nechci jít, vole. On tam neskočí, on tam neskočí, on je dement. Ale dobrý, tudy má snad projdu, ne? Diaz asi pázno, Diaz nás má nejde u prdele. A Cortez, tam bylo co za misi u Cortéze? Tam byla ta... Jaká to byla mise, ty vole, Cortez. Nevím, ale vezmu si tady Infernus, to je základ. A jdeme si nakoupit gany. Huši, na to jsem se těšil nejvíc. A možná půjdeme, a fakt spíš půjdeme na ty hajťany, protože já fakt jsem si, já jsem si zapomněl když kouknu na YouTube, jak tu misi mám dělat. Takže musíme dělat hajťany a tady máme... Nemáme. Tak ne, tak jdeme to Cortez zkusit, no, co už. Tam jde o to, jak udělat ten konvoj, vole, to je úplně v pohodě mise, ale ten konvoj, ty vole, to je můj hlavní problém. Bych v pohodě mohl zvládnout, ale musím ten konvoj nějak dostat ven. Takže musím nějak na to přijít jak na to, protože to je strašný fail. A tuhle mi si prostě chci udělat za každou cenu. Dobrý, v klidu. A tady někde by to mělo být, počkej, Cortez už bude blízko, už tam ví, jak se tam točí. Tady by měly být, po tyhle ulici měly být zbraně. Ne? Jo. Tady jsou přesně zbraně. Nakoupíme si pořádný arzenál. Nemyslím jako arzenál, jako fotbalový klub. Hele, už mě dovolá. Yo, Tommy, it's Lance. Yeah? Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man, be cool. I'm in the middle of something. What do you want? Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing, you and me, no problem. You know what I mean? We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. I'll speak to you later. Huh. A vůbec mi to nic nezměnilo mezi námi, jenom mi prostě Lance chtěl zavolat. Tak mi strašně má rád a všechno tyhle ty krásné věci. Koupíme Arsenal Gun, vybavení, tady Meka koupíme na 450 nábojů, 470, Shotgun ne, tohle se bude hodit, jo, Krieger to je zaručená kvalita, sice jsem se asi vyplýtval úplně hodně cashů, ale to mi nevadí, a Body Armor, jdeme na to, Cortez, jo, myslím ti, doufám, že tam se bude v klidu, no, vidíme. Já myslím, že už to zvládnu, nedělal jsem se na návod, ale doufám, že to nějakým způsobem zvládnu. Já potřebuji, aby ten tank mě někdo uvolnil, já ten tank mu mám ukrást. A já nevím, jak se k tomu tanku dostat. To je jako můj hlavní problém. Yes, was pleased. I would like to dělali ukázku. A nevím, jak ten tank, no. Acquired, he's taken through town. To. Teď možná bych měl češtinu, možná bych líp chápal tu misi, to je tak
taky možná moje chyba, ale tak jako co už. Tak já si tady napiju kafe mezi tím, zajistě to zvládnu. Nezvládnu. Dobré. Dobré. A teď mi pište, co mám udělat. To musím číst pořádně, ale možná budu vědět, co mám dělat. Jdu tady, konvoj naproti mně. Find a way to steal tank. Nej cestu a ukrást tank. Prdeli toto. Jdu za ním. Jo. Asi jako dál, vole. Chodím mám čekat, vole, zradu. Go get some donuts, soldier! Sir, yes, sir! Convoy, halt! Haha, ty vole, a zase bez zbraní, zase bez zbraní, hele víte co, já to zkusím bez zbraně, jo, čím to je na to, co se děje vole, to je menší vole, je to bez zbraně. Ty moc kámo, a jakmile on bude chtít kupovat donaty, to je jako můj hlavní recept. Bude kupat donaty rychle, zkusím mu utéct. Rychle mu zkusím tam dostat se do toho no, do toho tanku. A já si mám najít cestu a ukrát to, což znamená, musím jít za nima. Ale jak mi uvidím šanci, tak tam prostě se dostat. Myslím, že jak on jde pro ty donaty, tak teď uděláme, aby právě nastoupil. Čili... To je úplně klidná mise, takže jo, tady jako musím jenom zajet zase. Ah, bože, to je zase ztráta času, no, co už, no. Ale vidíte, ty faily se prostě dějou. Tím nic jako já neudělám. A jako, já tuhle misi zvládnu, já o tom vůbec nepochybuju. To není těžká mise zase. Jo, byly i horší mise a... Nevěřím, že bych tohle nemohl zvládnout. Doufám, že to stanu aspoň tak 3 litry, ty vole, 3 litry. A to jako... Jenom abych jako, dej mi to, nebyl až tak nasraný. Ale chtěl bych aspoň minimálně 5 litrů. 5 litrů za tuhle robotu, protože... Krás tank, který má u sebe... milion vojáků.
jo. To tady je konvoj pojeba. To není prdel. Není prdel. To vám říkám, že není. By the way, to steal je tam, takže najít cestu, jak krásně tam. Čili pojedeme za ním a počkáme, až typek půjde. Třeba Donata má. A rychle tam běhnem, tu máme čas. Ale nevadím vám, že vás tady pronásleduju. Si náš. A čumí na mě, vole, že ty vole, co robí? Chuj. Ferově jsem úplně na odstřel. Úplně na odstřel. Ale nestřílejte po mně, vole. Já jsem kamarád. Teď to čekám. Budeš chtít koupit donaty, tady je tam obchod. Pojď. Kup si donat, pojď. Je to vůbec zase rehy. Pojď. Tady v klidu. Go get some donuts, soldier. Sir, yes, sir. Convoy, halt. Jo, mám to. To je tank, vole, co robíte, hoši? Tank, hej. Dobré. Mám to. Dělej jednoduchá mise. Dva litry? Já to si prdel. Dva litry. To je jako ra... Co? Kent Paul. Super, máme misi u Kenta Paula. To si dáme zrovna teď. A protože mám asi guny, ne nějaké, ale u něho jsou zbraně, ne? Nejsou tady. A tu jsou hajťani, kámo, ale nemám guny, já nemám vůbec zbraně, takže potřebuju set pro zbraně. Jsou set pro zbraně, to je hlavně můj cíl. Hajťany necháme hajťanama, to nebudeme vůbec hrotit, ale jdeme pro ty zbraně a pak půjdeme na Kenta. Kent Paul pro nás má nějaké ty úkoly. Doufám, že tady budou ještě lepší guny, než jsou v tamto městě. Doufejme v tom. Jedu dobře vůbec. Jo, jedu dobře. Dobré. Tady to tady někde zahnu. Ježiš. Co robíš? Little Haiti. Jsme v Haiti normálně. Beru, jsme v Haiti. A vy po mě neskvělejte už, já jsem s váma. Nejsem, ale ten. Jo, teď pojedu rovně. Tady zatočím. Little Haiti a tady by tímhle směrem měly být guny. Furt je nevidím, takže nevím, jestli na konci tyhle ulice budou ty guny. A tohle mi se bylo úplně v klidu, ty vole, já nevím, co mě včera bylo. Dneska to bylo úplně jednoduchý, když mi počítá ten první fail. Jsem dělal prakticky to samý, co předtím. Tak jako vůbec nevím, co jsem udělal. Já vůbec nechápu, proč jsem to udělal. Chápete mě vůbec. Já, jako já bych se rád pochopil, ale co jsem to kurva udělal takhle. Šmatlácky včera. Autostock. Ne. To mi nepovídej.
Twist up. Čili tyhle... Ty vole. To mě dojebali. Oni mě dojebali. Mapa. Na Kenta Paula, ale potřebuji gany. Ty vole, to mám jako objíždět celé město. Ty vole, jsem se na to nevím, jsem radši mi nešel dělat ten telefon. Nepotřebuji zbraní. Uvidím, možná půjdu ještě udělat telefon, protože ty vole to... Hle, je pěkné na kundu. Alespoň rychlejší auto, kdybych měl. To je pomalý auto. Času mám kolik. To je úplně na kundu, taky. To vypadá... Dáme pár, to vypadá, že půjdeme... A já tady, počkej, tu je možno. Obchod, a je tu obchod zbraně, sorry. Tu je obchod zbraně, to jsem se teď zase já dojebal. Jsem se fatal dojebal, protože tady obchod zbraně má normálně je. To se stává, no. Máme to říct prostě. Taky faily se stávají. Neskutečná. Bože. Kente, vole, Kente. Ty šiváku jeden. Proč tak daleko? Ale to vypadá, že si nakoupím gany a pojedem domů, ne asi, protože já fakt nemám čas. To je blbý. Hodně blbý. Si můžu nakoupit zbraně, ty vole. To je strašný fail. Uzinku, vlastně, co, jsme připravení. Štaby, shotgun, ne, granáty, ne, to nepotřebujeme. Ale je dobrý. Dobrož. Já jsem se strašně dojebal, ale. Kdo dojebal, co je tady? Screwdriver. Hammer. Skáček. Maček. Knife. Katana. Hoši, kupu katanu. Katana, ne asi. Nejvíc na šéfa. Nevím, co to využiju, ale prostě se mi to líbilo, já jsem si chtěl koupit. No já jdu domů, no. Protože tady už jako Kenta Paulo moc nestihnem. Takže to vypadá, že dneska jsme udělali dvě mise, což je zase taky jako slabší průměr. Co už jako naděláme. Ale taxík, mohli jsme si vzít taxík. Auto, prosím, prosím, auto. Jsi moc hodný chlapec. Pojď po policajti propomně. Nebudu. Zabal, že policajti propomně. Ale policajti se dneska nechávají asi klidnej den, bo jako jinak. Tohle je fakt zábavná jízda. Tady vidíte telefon, no a ten telefon musím taky přijel se udělat, tak ho udělat. Myslím, že to bude taky úplně banalita, protože ty vole... se není těžké, ale mimochodem, tohle to je část hry, kterou jsem v životě nehrál. Jako, toto je pro mě fakt úplně novinka, jako tady tyhle ty mise, ty jako jsou pro mě úplně novinka, protože já je fakt neznám. Takže teďka si fakt užíváte blind let's play, protože... Vy samozřejmě ne, pokud ty mise znáte, tak je to pro vás... Jasný, pro mě je to blind, pro mě to je prostě úplně blind let's play, protože já fakt nevím, co teďka jako bude za mise. Jenom si ještě pamatuju, že vlastně získáme tu vilu od toho Diaze, to nevím, jak, nevím jak ji získáme, ale vím, že ji budeme mít. Pak víme, jestli otevřeme ty společnosti, budeme dělat vlastně ty mise, nějaké určité, pak víme, že jsou tady ti hajťani, to taky vím. A vůbec nevím, jak je konec hry, nic vůbec nevím. Tam vůbec v tom bude ten Lance, to vůbec nevím jako, to je jako, to jsou, to je pro mě fakt velká neznámá, jo, takže to jako, se omlouvám, ale
Fakt nevím. To fail, ale je to tak. To uložím. A se na téhle tloučím, protože... Pokud vám toto video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč jste dali. A já vám děkuju za ohlasy u minulých dílů, doufám, že to bude pokračovat a samozřejmě nezapomeňte na odběr a zvoneček, pokud chcete, aby vám chodily moje videa. Tak zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa, tím teda čus.